příchod jara byl pro člověka od nepaměti důležitou událostí. Loučil se s nehostinnou zimou a vítal nový úrodný rok. V tomto období se také slaví jeden z největších křesťanských svátků – Velikonoce. Ovšem není to svátek jednoho dne, nýbrž k němu vede dlouhá cesta. Velikonoce jsou v Čechách vyvrcholením 40-denního postního období, které přichází po veselém masopustu a které se skládá z 6 postních nedělí. Na pátou z nich, takzvanou smrtnou neděli, připadá zvyk zvaný Smrtnica a my jsme se byli podívat, jak jej slaví v Josefově. To je tady už od pradávna, vlastně od té doby, co se začala psát Josefovská kronika, tak od té doby. A předtím se to vybíralo hlavně pastýřovi. Dřív tady býval pastýř, který to vlastně, myslím, asi si, že zavedl. A že chodili děti po domech, zpívali nějakou tu písničku, dostávali vlastně vejce, máslo nebo sádlo, sůl, mouky různé druhy, co bylo, dávalo se to tým děvčátkům, které chodili po dědině, a to, co vybrali, tak chodili s tím do pastoušky, kde ten pastýř býval. Tam oni mu to všechno předali, ten pastýř jim za odměnu za to usmažil vajca. A to vlastně pro děvčátka tenkrát v té době, kdy už je to pomalý 100 roku, jako takže to bylo něco, a od té doby vlastně se to tady udržuje pořád. Během tohoto zvyku se lidé loučí se zimou, kterou symbolizuje takzvaná Morana, v Josefově zvaná Baba, kterou josefovská děvčata hodí do řeky a utopí, aby spolu s ní odplula i zima. Původ Smrtnice je hluboce předkřesťanský a původní podobu tohoto rituálu neznáme, proto se obřad vynášení smrti liší kraj od kraje. A jak probíhá v Josefově? Začíná to tím, že děvčátka všechny se sejdou ráno u kostela o 8:45, o 8:30 je mša za ně, až po proběhnutí mše, potom jako jdou domů, veznou si kyblíky, ošatky a různé prostě takové nádobky na ty věci, které vybírají po domech. Vybíráme sůl, máslo nebo spíš sádlo, hladkou mouku, no všechny mouky v podstatě, a vajíčka a peníze teda. A víš, co se s těma věcma potom děje, až se vyberou? Tak něco se prodává, něco se tedy roznáší, jakože kdo třeba pomáhal, tak se mu dá nějaká část a tak. Při dopolední obchůzce celý průvod zpívá tradiční píseň a nejstarší děvčata nesou ozdobnou metlu, takzvanou smrtku. Na tém je vlastně udělané tak okorále, se to jmenuje. Dělá se to z pohlednic starých, to se na takové malé čtverečky se to nastříhá, mezi to, nebo je to na šňůrce teda, mezi to se dávají, spíše se tam dávala sláma dutá, že se to navlékalo, ale teď už sláma prostě dutá není, takže tam dávají z umělé ty brčka, nastříhají se to různé barvy. A potom jsou tam mašle, které jsou od kroju, ale jsou už starší a na tom jsou popřilepované anebo popřišívané nebo jako přišpendlené podle toho, jako jak které, svaté obrázky. Jaké jsou povinnosti stárky, co tady dnes děláš? Tak musím všechno zařizovat, samozřejmě všechno domluvit, pozvat všechny holky na smrtnicu a nosit třeba tady tu smrtku a vybírat peníze. My zpíváme a potom prosíme, aby nám dali nějaké ty věci a peníze a odpoledne půjdem zanést tu smrtku do potoka. Pozdrav Pán Bůh Ježíš Kristus. Trochu sádla, másla, žitné mouky na krajance, výražky na šišky, trochu soli a vajec. Jakmile děvčata obejdou celou dědinu, sejdou se v kulturním domě na slavnostním obědě, který pro ně uvařili maminky stárek a podstárek. Odpoledne děvčata již neobcházejí po domech, ale prochází ulicemi a koho potkají, tomu se pokloní. Tato poklona symbolizuje poděkování za dopolední dary a výslužku. Již nenesou smrtku, nýbrž babu. Je to takový dřevěný kříž, na kterém má normálně udělaný kroj. Má to kasanice, má to sukňu, má to fjertůšek nebo zástěrku, jako rukávce. A šátek. Je to namalované a potom ty holky, když s tím pochodí jako celou tu dědinu, tak jdou dole k křížce Prušánce a tam se už jenom oddělá jenom hlava, spíše se to odhazovalo celé, protože spíš bývalo víc vody. No ale jelikož teď už je málo vody, takže už jenom oddělají tu hlavu, v tom je sláma. Ten vrchní, vlastně, co je namalované obočí a oči, tak to si nechá a ten zbytek se vysype do potůčku. Jak se ti tady líbí? Hodně moc. A ty už jsi byla někdy koledovat na Smrtnici? Byla, dvakrát. A vždycky tady v Josefově? Mhm. A co vlastně děláš, když koleduješ? Sbírám mouku a zpíváme si. Smrtná neděla, kde jsi spoděla, děla, země děla, svatému Jiří. Svatý Jiří stál polem.
I vy voziče, šírujte biče, koně zapřahajte voze, obracajte pro pány jeďte. Když pání jeli, lidé hleděli, co to za panenka, co to za hrabinka v kočáře sedí. Královno byla, tvůj král tě volá, abys k němu išla, nebyla tak pyšná sama jediná. Ona neišla, poslala posla, aj ty milý posle, zdravuj všecko dobře jako já sama. Posel zpravoval, sobě namlouval, že krásnou děvečku v růžovém věnečku sobě namlouval.